My sme mali také připátku naprosto skvěle. Těšili jsme se na to samozřejmě celý rok, až zase pojedeme do Vírovy. Já jsem to počítal dneska 13. koncert jako mý kariéře tady, je to úžasný, každý rok, furt tolik lidí, děkujem za to, je to skvělý, díky. Už jsem tady za těch 13 let zažil hodně věcí, 16krát jsem zvracel. To není smutný, to byl veselý příběh, opravdu. Každopádně, vždycky, když jsme tady, něco se odehraje. My po každý děláme hostudu! Yeah.